Ahoj, tady jsem já Jakub a dneska si půjdeme zahrát, nevím, jak se to teď jmenuje, jestli se nepletu, Brick Defense a budu hrát dneska sám, možná potom někdy budu hrát s jedním kamarádem, a teď půjdu sám. Jo, vidíte, že to je pro jednoho, jo. A to se vyplatí. Úplně se to vyplatí. A to se pokračovat. Tak, já myslím, že no, tak to bude debilní. Ne. Načteš se hro. Jakoby lidi mi se nechce ta hra načíst. Co to je? Jak si to mám dát? No, tak zkusím počkat ještě 10 minut. Počkej, kolik mám peněz? Nevidím, kolik mám peněz. Help me. Please, help me. Nic nevidím. Já nic nevidím. Odkud jdou? Odsud. Já si tu jednoho položím. Počkat. Jako jak mi jméno? Mobs, tak on maps. Press S. Já nemám, já nejsem na počítači, pane bože. Menu. Aha, tak to je divný simulátor. To si prostě dávám já sám. Prostě ty, no, to je divný. A tu já dám ještě tady jednoho. Jo, tak už je po něm. Tak. Já zkusím to třeba tohle. Mě to moc nebaví. Tak si zahrajeme něco jiného. Já nevím. To už jsme si zahrali. Ne, to si nezahraje. Ne. Oby buď co? Oby come to je 5. Jo, už se mi to načetlo. Yes, fucking go. Sakra. Tumble Raid. Nechápu. Nic už nechápu. Mambarimba, mambarimbo, mimi, bam,
Já mám víno jako, já jsem vám to nechtěl říkat, ale to mám pěstno kolo. Kolik tu je těch světů, pane bože? Že už můžu do 4. Ale je jich to 8, takže jsem v polovině. Takže já jdu skákat. Lidi nesmíme spadnout. Když spadnu, tak dám 1 Robux. Každý to se těže. No, už jsem spadl, takže 1 Robux. Zítra. Dobře. No. Musím pomalu s tímhletím kolem. Oni jako by to celá děsivý, jako prostě opět rychlý, ale opět krásný. Pup. Pup, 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 pup. 51 dnů. Jo. Jo. Report! Za tohle dostanete. Jinak jestli budu furt umírat, tak vám dám report. Hej, přestaňte mi to dělat. Report. Nespadal jsem chuj, ale mám nový checkpoint. Co to je? Jak to mám dělat? No, to je jakoby docela lehký. Akorát, že jsem spadl, nevím proč. Sakra. Vůbec nic se nestalo. Nepadej. Ne. Help. Co to je? Co to tu dělám? Já jsem ale magor. Bylo dobrý. Ují! To bylo vtipný. A dobrý. To mě pobavilo. A bavilo mě to dělat. Ne! Nechcípem. Jak to mám udělat, když se to odrazuje? To musím přeskočit. Jupi. Tak. Jo, já koukám, tak za chvilku budeme Ježiš, co to je? Tak za chvilku budeme v 25 procentech. Ale víte co? Budeme si zahrát něco jiného. Půjdeme si zahrát třeba, já nevím. Počkej, jsem to přejel. Stumble Guys si zahraje. Tak. Stoupni, co to zkuste být, kontkrizit. Ne, nebudu dávat na žádný. Načítá se nám
Shibbity shop shop shoppy sheep shop sheep sheep. Toto nesnáším. Jo, na první pokus, wow. Já jsem ale borec. No, kdyby jsem nespadl, tak bych byl větší borec. No. Jupi, dal jsem to. Já jsem jako vážně mezi já jsem dělal backflip challenge. Dám, yes, ještě dobrý tým, dělám, dobrý. Já to zatancuju s laserama, takže dobrý to je, wow. Co to má? Catch. Už najdu. Ježiš, ten nebak. No, tak tady to je nějak zajímavé. To je to je ještě větší. Co dělá? No, já se koukám, tak už pomalu natačíme 13 minut. No, já bych chtěla dohrát jedno kolo a potom to asi ukončím. Za chvilku to budu ukončovat. Videjko vyjde zase 2 zítra. Top, yes, ještě bude. Něco napadlo, že abych mohl zkusit. No, tak nemohu. Wow. To je strašně dlouhý. Já jsem to vždycky neměla rád, protože to je dlouhý. No to se tu generuje. Ne, jsem spadl. Ne, jo. Dop, yes. No, tím pádem asi ukončujeme. Takže papa zase zítra, jako každodenně, no. To je první den, co natáčím, takže dobrý a teda čau.